Tady se vám banánovník u Happy Wheels a budeme vám ukazovat takhle tratě, ale nevím, jaká bude první. BMX Park. Tak dáme BMX Park. Tak, jdem na to. Tak, jdem. Cípni, děcko. Schválně, kde bude? Ti spadně nám. Dáme si tady salto. On je jako dost dobrý, že umí tak dělat salta, víte co? Ale jak rychle šlape, to je prostě borec. A sakra. Dobrý. Co to je? Mám na to... Dobrá práce. Ale furt máme ještě nohu. No, pořád šlapete, že jo? Ale teď je bez nohy, jenže i bez nohy může jezdit. Ne, nemůže. Takže jsme to nebyli, tak mám znovu. Tady je můj kamarád. Jméno nemusíte znát. Jméno nejde Matěj. Zbrda. Já vám pak ukážu takovou srandu. Hustý to kolo, vidíš to. Tak to dáme. Jo. Jo. Dali jsme to a uvidíme se v dalším kole Happy Wheels. Nazdar.